Haló? Dobrý, už se slyšíme? Jo. Slyším tě, Práško, úplně čistě, jasně. A ta vysílačka? A když podržím... Jo, vysílačka funguje. Mhm. Dobře, takže já si vezmu, víš co, po minulý zkušenosti... Dobře, každý jednu baterku, jo? Tady máš druhou baterku. Dobré, chceš teďka být fotograf? Já radši fotograf, protože kdybych jsem si vzal zase ten přístroj na mluvení, tak já každou naseru. Tak tady máš foťák, tady nalevo, napravo, nalevo od boku. Jo, dobrý. Tak já jsem měl ten teploměr teďka, jo? Jo, co je tady toto spodní? Tohle je dobrý senzor, to ti ukáže jakože paranormal activity, jakože když to svítí hodně červeně. Však to jsem měl předtím, já. To je to, jak jsem ti říkal, že svítí dvě čárky. To si vem ty, klidně teď. Hele, já mám kameru, já tu kameru někam položím a pak se pro to vrátím. Ona je tady i bouška, jo? A blesky. Ježiši Kriste. Pojďme si přečíst, co to je za ducha, jo? Mhm. Tady. Podřídit si mě, jak ducha máme. Jaký to je duch zase? Jeden z nás musí být svědkem. A musíme odhalit prostor, který je pod 10 stupňů Celsia. Takže to bude easy, jako pod 10 stupňů. Minule se naměře minus 11, takže... Dobrý. Ještě tady to si přečteme, jo? Dobré, jo? Slyším tě, Préško? Ten duch se jmenuje Robert Moore, jo? Roberte, dobře. Ale jako pěkný baráček, jako musím říct, že sofa by jsem tady chtěl bydlet. Opět reaguje na lidi, kteří jsou sami, takže když budeš někde sám, tak bude na tebe víc reagovat. To se mi nelíbí, ale pokračuj. Je to prakticky skoro stejný, akorát že on... Co? Akorát že on umí aj psát do toho deníku. Výborně, tak fajn. Jdeš se mnou? Já jsem za ten deník. Zase jsem klíče od auta, můžu ujet, jo? Ach jo, tak fajn. Hele, ta kamera, on... To je super mít vlastní tu baterku. Myslím, že nám ten duch už vidí. Zaklepeme? Ne, počkat, ty klíče byly asi od toho domu. Mhm, asi jo. Dobrý den. Počkej. 15 stupňů. Počkej, já jsem kapložím tu kameru. Tady do té předsíně. Já to nasměruju trošku líp. Nasměruj to tam do té chodby, no. No. A moc nemluv, jo? Posvěť mě na tu cestu, abych viděl, jaký je to úhlu. Ne, víc posvětit do toho rohu. Na tu skříň. Do levýho rohu. Tak. Takhle? Jo, a jak se to položí? F-kem, jo. Jo, takhle, přesně, nice. Máš zapadu, aj? Jo, pojď se podívat, jestli to funguje. Pojďme se úplně profíci. A tohle ulič se nikdo nebydlí, jako, nebo? Myslím, že jsou všichni na dovolené. No, ty vole, výborně. Dobrá kamera. Jsem dobrý, že? Co to tam... A my máme tři kamery teď, ne? Máme jednu. Je tu nějaká venkovní. No, to je tam u toho vchodu. A druhá, jo. Takže aha. Já to budu sledovat a ty můžeš mezi tím... My to nemůžeme mít sami. Dobře, tak jdeme. Zatím se tam neděje žádný pohyb, OK. To bych chtěl fakt třetí, aby to monitoroval, to by byl za to dobrý Martin. Já si na to vezmu tady teďka to. Paranormal activity. Paranormal activity. A to se nějak zapíná i taky, ne? Jo. Jo, pravý. Jo, mám to už zapnout. Dobrý, máme 16 stupňů tady. My jsme mohli tady to UV světlo. Já už na to nemám místo. Počkej, no nemám na to místo. No. Pojď, proč se ještě vrátit, já to vezmu.
Halo, je tu někdo? Je tady někdo v téhle místnosti? Je někdo v téhle místnosti? Obývá někdo tuhle místnost? Je tu s náma někdo jiný? Jak se říká, že se jmenuje? Teplota je zatím stále stejná, jak Robert. Je tu s náma někdo jiný? Je tady duch Robert? Roberte, jsi tady? Robert Moore. Roberte Moore. Tam jsem slyšel nějaký to. Tady něco chodí. S čím praskaní podlahy. Zatím je teplota stejná, jako. Pojď dál. Počkej. Tady musí být někde vypínače na světlo. Pojď, tady jeden. A tady musí být taky nějaký, to je lepší, ne? Dívej, to je lepší, ne? Aha, mnohem lepší, cítím se být bezpečí. No, ale on to může zasnout. Mm-hmm. Pracovna nějaká? Pojď sem. Kde je světlo tady? Je tu někdo v téhle místnosti se mnou? Je tady někdo? Ty tady, Roberte? Robert Downey Jr. Musím jako celý jméno vyslovovat? Ne, no nejlepší by bylo, no. Ale jmenuje se Robert Moore. Je v tomhle pokoji Robert Moore? Tím nic. Já mám foťák a baterku. Pojď pryč, ale nikdo není. Počkej. Voda teď je čistá. To je super, že ty vole, to... Nejdej se do zrcadla radši, ty vole. Ne, nebudu, já to na to mrdám zrcadla. Je tady... Ty vole, jsi zrcadla. Jsem byl já. Tady nějaký Apple noťas. Je tu někdo s námi? Je to stejná, jo. Teď si říkám, že ta kamera je úplně na hovno vlastně, že jako my ho tady máme na hovno, protože víš co, nikdo to tam nesleduje, takže nemůžeme vidět. No. To je pravda, no. Je tady někdo? Ty tu s námi v místnosti? Už tady? Co ta trubka tady? Nebo co to je? To je kost? Nebo co to je? To je kost, ty vole. Já jsem ji vzal, to je kost. To je bez tak důkaz. Z vody? Jo, zkouším. Je někdo v téhle místnosti? Jsi tu? Roberte Moore? Roberte Moore, jsi tu? Roberte Moore. Něco jsem slyšel. Praskající podlaha. Aha, to byla bouřka, jo. Pojď zpátky. Ne, Davide, pojď zpátky. Co je to? Ne, pojď sem. Není to sklep náhodou? To je sklep, no tak tě mrdám, ty vole. To ti jebe. Robert De More, jsi v téhle chodbě? Tam bude určitě mluvit cípec, jako z toho, jako z kýdma. Robert De More. Co se zavřet ty skříně, to je debil, tady nejsiš Dead by Daylight, vole. Slyšíš mě, Davide? Jo, jsem schovaný tajně. Jo, hrozně tajně, jde ti vidět kamera, vole, z té skříně. Roberte Moore. Roberte Moore, ty kuzno. Slyšel jsem, jak kdyby někdo zasínal světlo. To ne. Teď to by opravdu chtělo, aby tady byl ten třetí a monitoroval nám, jak vlastně tady tu... Tady to zdraví, jo, no. A plus tu kameru. Nejlépe ve čtyřech by se to hrál. No super, Davide, my jsme tam rozsvítili, ale teďka mám z toho hovno, že jo?
z té kamery. Tak vypni, vypni Night Vision. Aha. Takhle. Mám tam jít? Jo. Víš co, buď tady, já tam půjdu. Tohle se mi zamlouvá mnohem víc. Tohle bude, tohle dopadne tak špatně. Počkej, Davide, vrace, já bych vzal ten deník. Ne, se bojím, on mi na to bude psát přímo, jak to budu držet v ruce. Tak pojď sem ty a já ho tam dám. Já to položím někam na stůl, nebo někam sem. Já to položím semka na stůl. Mhm, do sklepa tady. Jak se to sakra pokládá? Robert Moore, jsi tady? Davide, vole, počkej ještě. Nemám to položený. Já nevím, jak se to pokládá totiž. Někdo zavřel dveře. Neboj, jsem byl já. Debile, jak se to pokládá v ta knížkách? Debile! Good, ne? Ale to položím, to nebude do toho psa, když je to jako, to musí být jakože, aby to bylo napsaní. Ono to, já vím, ono to tam má nějakou texturu, no, vždycky, že to jako můžeš položit, ale já nevím jak. Okay. Ale zkus F. Když dáš K, tak tady máš obsah. Dej K. Zkus F. Ne, dej U, mačkni U. Já vím, no. A zkus tou knihu dát F? Už. Jo, nice. Necháme jít ty. Robert Moore, máš tady deníček, píš. Robert Moore, ale nebude nic říkat, protože nemáme znaladěnou frekvenci. Počujeme se? Počujeme. Já si nechám radši otevřený hlavní vchod. Já jsem u té kamery a zatím žádná aktivita. Vidím tam tvoje, vidím tě, ano, vidím tě. A, to je dobrý, takhle se mi to líbí. Zatím v pohodě, nic nevidím. Počkej, já na něho mluvím teď. To ty jsi zasnul světla? Jo, to jsem já, zasnul. Já si rozsvítím. Já si myslím, že tady nebude, že musíme jít do toho sklepa, nebo někde do druhého patra. Tak běž do sklepa. Já se tam nejdu samý lidi. Víš, my bychom si potřebovali nakoupit víc těch kamer, aby jsme to měli jako, víš, na přepínání. Víc těch kamer. No. Nevím, jestli ten barak má dvě patra, asi bude mít, ne? Tady prostě podlaha. Ne, ty musíš zůstat tady, jdeme do toho sklepa asi. Jdeme do toho sklepa. Ne, počkej ještě. Zapnu rádio. Robert Moore. Jako je tady furt teplo, jako. Tady nikdo není. On bude v tom sklepě. Robert de Moore. V tom sklepě, no. To je co za dveře? To byla ta pracovna, že? Proč ta kniha je černá? A jo, blbá textura. Ukáž, napsal tam něco? To nemůžu vzít. Nemáš místo, asi. A jo, nemám místo. Ty jsi bral ten senzor. A jak zjistím, co tam je napsaný? To bys měl vidět aj tak. No, já mám černou texturu, ty vole. Ne, nic tam není. Tak já to tam zpátky dám. A, tam je. Jak jdem do toho sklepa? Počkej, já vezmu tu já vezmu tu kameru a jdeme do toho sklepa. Ale blbý, já nemám místo. Neberu. Jdi tam. Jako na, když zaměřím, víš co, pojď sem. Chceš mě? Jo, pojď sem. Otevři dveře a já změřím teplotu. Nechoď tam. Jo, je to dobrý zatím. Teď bych tě tam tak kupnul. Tak běž první. Tak já jdu. No. Pojď se mnou, ale dělej. Než mi to zavřeš, ty idiot. Já vím přesně, co chceš udělat, vole. Nechci ti tam zavřít, nejsem Magor. Běž ty.
Ne, počkej, já ale... Já s tebou, jsem na tebou. To ty brzy. To brzyš ty? Tady světlo. Ale tady je hlavní jistič. A co s ním mám dělat, jako? To, kdyby nám vyhodili pojistky. Minus 8 tady. OK, on je dole, ve sklepě. Teď jsme ho vypustili, on nás ví už. Myslím teda. Dobré, je ve sklepě, máme. Naměřil jsem minus 8, už jeden objekt máme hotový asi. Ne, minus 10 musíš naměřit. Minus 10 tam psali? Jo. Aha, tak ty piči, tak jdem znova. Roberte. Minus 11. Máme to, dobře. Hej, co můžete houpat si křeslo se houpat? Jo? Máš ten senzor? Nemám. Tady to zapni, no, to. Je tu někdo? Jsi tu Roberte More? Máš minus 10 ze předu. Minus 12. Ukážeš se nám? Počkej, nestup, nechod dál. Běž tam, běž dál. Neboj. Jo. On je hodný. Ukážeš se nám? Ukaž se nám. Prosím. Ty nic neuděláme. Jsi někde v téhle místnosti, Roberte? To jsem neměl říkat jméno. Proč je tam zaslí Davide nahoře? Nevím. Aha, není, to jenom blbej s tím byl. Roberte More, jsi tady s náma? Můžeš si nám ukázat? Tady není ani v tom sklepě. Ale teď tam jsem... Tady je furt teplo. Počkej. Mám nápad. No počkej, já tam posvítím s tím UV nejdřív. Pojď. Jít do sklepa, to je nápad. Jsi tu Roberte More? Jsi tu s námi v jedné místnosti? Teď je tu normální teplota. Minus 8. Už to kleslo. A kurva. To jsi byl ty, Roberte More? Ne, neříkej to jméno. Byl jsi to ty? Jestli jsi to byl ty, dej nám nějaké znamení. Jestli jsi to byl ty, dej nám nějaké znamení. Dej nám znamení, jestli jsi to byl ty. Dej nám znamení. Jsi tu s námi? Jestli tu jsi s námi, dej nám znamení. Pojď sem tady do toho kouta, tam do rohu. Ty, co na moje nervy. Tady je vysoká teplota. Tady je strašně nízká teplota. Jsi tu s námi? Stojíš před námi? Stojíš před námi? Jestli tu si dej nám znamení. Zkus to vyfotit tamto. Vlastnost. Dobrý. Máme jenom 5 fotek, jo, to už možná 4. Takže šetři s tím. Jak to zavřel, ne? Já jsem slyšel taky to brčení úplně. Aha, jedu pryč. Proč tady nemůžeme běžet, proč tady nefunguješ? On funguje, ale jen tak úplně jakože trošku. My jsme zrvení jak pepegy. Dobré, dva objektivy už máme pry. Jaký minus máme? 10 Celsia. A máme, už jsme byli aj pry svědkem. Já se pojím do toho, jo. Jo, do toho včas to jel, si můžeš pojít aj na ty fotky. Co jsi vyfotil. To je asi ten jeden důkaz. Ale já tu fotku si nemůžu zvětšit, já nevím, já tam nic nevidím. Já bych řekl, že tady tohle je ten komunikátor, že ho nechám tu. A já si vezmu, a ty vem tady ten senzor, no. A ty pak vem ten, tu kameru a dej ju do sklepa. No, budu muset. Víš co? Nepůjdeme do sklepa, ale já vezmu tu kameru. A zkusím se podívat, jestli tu je nějaký druhé patro.
Já mám takový pocit, že kdyby bylo tady zasnuto, takže ten duch by jako se projevil víc. Možná ne. Zapni ten senzor, prosím tě, a pojď za mnou. Mám ho zaplej zatím. Pojď tady, tady jsme nebyli, myslím, ještě tady těch dveřích. Zatím jedna čárka. Ty pičo, tam je tam jak prděl, to je garáž. To je garáž. Já jsem něco vzal. Co? Nevím, něco leželo na stole, jsem to vzal. Tady asi nic nebude. Ale vodováno. To já jsem se všiml taky. Nejde ta garáž otevřít? Nejde. Ale nemůžeme jít do toho auta? Klipečku. Byl si by byl prda, kdybych tě tam buchnul a on by byl přímo, on by byl přitom v mojí místnosti. To by byla karma. Dám ho položit tady do těch... Hej, to je asi on, člověče, si myslím. To je Adolf, ty vole. Hele, tady něco je zase, vidíš, to jsou nějaký klíče, ty vole. Jo, ty jsi... Zase klíč od něčeho, no. To by něco odemíkat. Očividně, to dělají obvykle klíče, víš? Hej, tam musí mít dvě patra, podle mě. Toto je jednopatrový barák. Pojď tady dozadu ještě. Ty klíče od něčeho budou, musím zjistit od čeho. Tady jsme byli, no běž super jako zrcadlo. On bude v tom sklepě pořád, tady jako... Tady je trezor, hele tady je trezor. Nebo je to trezoru? A to byl prostě. Nevím. Ne, to byl prostě to ne. Já se jdu podívat tady, hele, zpátky ke vchodu, protože jsem viděl nějaký dveře ještě. Je to dětský pokoj. Opravdu hnusný dětský pokoj. Já si myslím, že se tady budeme muset do toho... OK, tak jo. Vypadly okay. Pojistky. Vypadly pojistky. Vypadly pojistky. Budeš muset jít dolů do sklepa nahodit tě. Já? Bude zase já. Protože ty tam stejně musíš dát tu kameru. Možná nevyhodil pojistky. Vyhodil pojistky. On je v tom sklepě, on chce, aby jsme šli do toho sklepa. Jo, vyhodil pojistky, ano. On chce, aby jsme šli do toho sklepa. To už tam nejdu, jebe mu. Tak teďka vyhodil pojistky, to už tam nejdu. Neboj, hele, jsme v bezpečí, protože dokud mi nepípe tady ten senzor, tak jsme v pohodě. Tady. Ale on to vypl, když jsem byl v tom dětském pokoji, tak jestli tam něco není. Já to tam budu ještě zkouknout. Co děláš? Zkouším, jestli se lehneš. Je tu někdo? Ale to byl jsem držet ten senzor, jo. Zkus tady provést teďka ten. Zkus s ním mluvit. Máš ho, ne? Nemám ho, já mám tu kameru místo toho. A kam jsi položil teda ten? Tu kameru jsem ještě nikam nepoložil. A kam jsi položil ten senzor na mluvení? Já jsem vzal zase klíč od auta. Pojď do té garáže. Možná. Jak se dá natočit ta kamera? Držet pravý tlačítko. Jo, takhle. A položit, položil jsi to jak? Fkem, myslím. Jo, dobrý. Hej, to nechám. Má být pro ten komunikátor? Ne, ty pojď se mnou teďka do té garáže. Blíká mi baterka, bacha, pojď zpátky. Zavřená na dveře. Dobře. Nemůžem ven. Pojď, připrav si foťák, pojď.
ticho, buď ticho, ticho. Nic neříkej teď. Ne, nefoť, nefoť. Dobrý. Ty kokot, ty jebe můr. Uj, to jsem vám posral, vole. Dobré, už nemusíme do sklepa, už víme, že aj tam v druhém patře. Ale já bych chtěl zkusit tu garáž, já jsem zaklíč od auta. Já bych to rád zkusil taky. Kde co jsi vyfotil? Vyfotil jsi něco? Ne, vyfotil jsi ani pokud. Musíme víc dokázat, máme víc peněz. No, čemu nám budou v hrobě? Robert Moore. Jebli. Robert Moore. Připravím se fotá. Roberte, smrdí ti vajca. Robert Moore. Dej nám znamení. Nebuď kokot. Nenechal nám tady nějaké stopy? Počkej, ten sešit. Ten sešit, no. Nic tam na to, nic tam není napsaný. Ani se ho nedotkl, ani se ho nevšiml podle mě. Robertovi smrdí vajca. Je to fakt kokot. Roberte, prosím tě, nahoď pojistky a dělej nahodě. Roberte, nahoď ty pojistky. Zkus ho poprosit. Zkusím rozsvítit světlo, jestli nebude nahozená pojistka. Vyká mi baterka. Davide, ty se nasral, já se řekl poproc ho, vole. Jsme zamčený. Roberte, jsi tady v této místnosti? Jsi někde před náma? Dej nám znamení nějaké, jestli tady jsi. Roberte Moore. Počkej s tím focením, až ho fakt uvidíš. Robert Moore. Je v této místnosti Robert Moore? On odešel asi. Přestal mi blíkat baterka. Až ho uvidíme, tyhle, tak bude po nás. Kolik máme sanity? 15% máš. To už je. Ty koko, tak já už tam nejdu. Jebe ti, to už tam nejdu. Tak tam taky sám nejdu. Serem na to. Ale my se... To jsme... Ne, otevři ještě. Ne. Musíme určit tu ten typ ducha. Dobrý. Tak zkusíme tipnout. Jo, máme tady, teď buď čist typy, jo? Jo. Buď obyčejný duch, nebo přízrak, nebo strašidlo, nebo banší, to je smrtonožka. To by nemohlo být smrtonožka, když je to typek, ne? Asi jo. Džin, nějaký džin, nevím, co je džin. Kobila, WTF, je to kobila? Kobila teku? Nedávno jsem měl... Zmrtvých vstání? Ne, to asi nebude to zmrtvých vstání. Odstín? Odstín bych řekl spíš. Ne, počkej, odstín. Ještě tu je démon. Jurej. Oni je ty vole asi něco jak z Dead by Daylight, ne? Já bych dal démon. Chceš, že démon? A když možná ne, jako nebyl moc agresivní, jako docela nás jako... On se nám... Nezajímal on nás. On se nám jako zatím vůbec neukázal, jako, takže to může být vždycky odstín. Ale nebo odstín prostě obyčejné strašidlo, nebo přízrak. Přízrak ne. Ale jelikož se nám vůbec nezjevil, tak to přízrak být nemůže, ne? Já si myslím, že to bude něco, protože typl pojistky, hrál si za světlama, slyšeli jsme kroky. Neslyšeli jsme ani hlas, takže já bych dal přízrak. Já bych dal přízrak.
Já bych dal taky přízrak, no. Takže dáme přízrak. Dáme přízrak a uvidíme, no. Dáme přízrak, dobře, tam dáme přízrak, můžeme být. A tu kameru tam jako necháme, jo? Jo. Víš, kolik stává peněz? A to by byla hlouz, kdybychom si ty věci museli jako brát sebou. Pak bychom někdy přišli, musíme si koupit sami. Však teď bys tak zjistíme, že tak je. Duch byl Jurij, prý. Jurij, aha. Jurij. Já nevím, ale co je Jurij, že? Já taky nevím, co je Jurij.